Takže já zase zdravím přátelé a máme tu další video. Tentokrát k CNCčku, ne k 3D tiskárně. Na 3D tiskárně se zuřivě pracuje, taky bude nějaký video v brzký době. Nicméně, teď bych chtěl jenom tady ukázat něco ohledně CNCčka. A takže já tady mám moji řídící desku, Circle Gerbil verze 2.0. Ta deska se samozřejmě dá osadit klasickýma driverama. Nějakýma do 2 ampéry. Existují teda i drivery jakoby výkonnější, ale jejich cena je brutální, takže asi ne. Čili... Ale pokud by se to chtělo použít na nějaký větší CNCčko, ne s nějakýma NEMA 17 motorama, tak je problém, protože tam budeme chtít nějaký větší motor, třeba NEMA 23, jako je tenhle ten, nebo ještě větší, to už je ale celkem jedno. A tak ho tam potřebujeme nějak připojit. Samozřejmě s tím bylo, na to bylo pamatováno a dají se tam připojit externí drivery. Čili já tady mám teď připojený externí driver, kterým krmím tenhle ten motor. A v podstatě externí driver se tady připojují do těch rozšířujících tyhletý rozšířující svorkovnice nebo konektoru. Tak, tím je vyřešený motor. Já tady mám teď na ukázku jenom jeden motor, protože se mi nechtělo to tady drátovat všechno. Z principu tam jde spíš jenom o to vyzkoušet, že to teda funguje. Jak je vidět, funguje to, ukážem si to. A možná jste si všimli, mám tady ještě další dvě destičky elektroniky. Tak, tahle ta první, to je převodník signálu z PWM na analogový napětí 0 až 10 V, nebo se to dá přepnout 0 až 5. A tady je relátko, který je připojený na spindle DIR, jakoby řízení směru vřetené, což se standardně u běžných malých CNCček nepoužívá, nějaká reverzace vřetené. Takže já jsem to použil, musí se to potom upravit ve firmwareu a používám to pro zapínání vřetené. Proč pro zapínání vřetené je úplně jednoduchý? Protože samozřejmě ta elektronika tady má výstup na vřeteno nějaký stejnosměrný. Jo, běžně se tam používají nějaký ty malý stejnosměrný DC motorky. Teoreticky tohleto, ta elektronika utáhne až 200 W takovýhle motorek, takovýhle vřetínko. No ale pokud bychom si tam chtěli, když už tam dáváme velký motory, chceme s tím řídit nějaký větší CNCčko a chceme tam nějaký výkonnější motor, ukážeme si 1,5 kW, tak samozřejmě to jako tímhletím nesepnete. A je potřeba to teda nějakým způsobem spínat, čili tohle zapíná vřeteno a tohle mu nastavuje otáčky. A vřeteno máme tady. Jak vidíte, mám tady 1,5 kW vřeteno. Nevím, jestli to tam bude vidět. No to tam je dost blbě vyražený, ale je to tam vidět. Kilowaty 1,5. 24 000 otáček. A samozřejmě by to mělo nějaký smysl, když už tam máme takovouhle pěknou elektroniku, tak máme tady i frekvenční měnič, který je plně ovládaný tou elektronikou. Viděl jsem, že plno lidí to má tak, že v podstatě z té elektroniky ten frekvenční měnič maximálně tak zapne, jako dá mu uvolnění a otáčky nastavují tady potenciometrem. Úplně zbytečný, ta elektronika to umí. Je teda fakt, že se to musí tam dát teda ten převodníček. A v téhle chvíli právě převodník nastaví otáčky na vřetenu a tady relátko nám to řeteno sepne. Předvedeme si to teďko v praxi. Já to mám teda teďko skonektovaný tady s řídícím softwarem, samozřejmě bezdrátově, přes Wi-Fi, protože samozřejmě tato deska má Wi-Fi. To vidíme tady, jak to tady bliká, jak to komunikuje.
Já tady mám natažený jenom nějaký takový ukázkový příklad, takže si to pojďme zkusit spustit. Já to tady rovnou dám na ten měnič, aby jsme viděli, co se bude dít. Takže spouštím teď. Ještě to musím potvrdit. Tak. V softwaru G-Codu je nastavený 16 000 otáček. Jo, což teda odpovídá, no to tady ukazuje frekvenčně, neukazuje to otáčky. Myslím si, že to neumí ukazovat otáčky, ale to je celý tam úplně jedno. Motor ještě stojí, a to teď ještě musím potvrdit, protože to čekalo na rozběh řetěne. Tak. A teprve teď se nám to celý rozjelo. Provádí se kompletně frézování. CNCčko běží, tady vidíme, že v simulaci něco frézuje. My si samozřejmě můžeme ty otáčky změnit. Já teďko tady můžu dát je stáhnout na 6000. Jestli mi to půjde. Asi. A teď vidíte, že on teda stahuje otáčky a stáhnuje na 6000. Případně si je můžeme zvýšit na nějakých 24 000 na ty plný. No to maličko chvilku trvá. Tak, máme to tam. Já je zase stáhnu. Aby nám to nedělalo takový kravál. Případně můžeme vřeteno i vypnout, snad to půjde. Ne, tak když běží software, tak vřeteno vypnout nejde, což je logický. Ale asi mu budou nastavit minimální otáčky, jakože nula, tím ho vypnu. Tak. Tím pádem jsem ho teďko vypnul. No to dělá kravá samozřejmě za chodu. Samozřejmě se tam dá nastavit, že nějaký vytáčky jsou prostě minimální a pod ně nepůjde. To je kvůli tomu, aby prostě se nezastavil kvůli velký zátěži na fréze a takovýhle. Dá se to nastavit jak softwarově, tak i přímo v tom měniči, jakoby jako ochrana. Já tam momentálně mám jakože 0 až prostě od nuly. Protože nepředpokládám, já nejsem blbý, abych si to takhle vypínal za běhu, ale samozřejmě pokud někdo má s tím problém, může si tam ty parametry nastavit. Tak, vidíme, že nám to stále běží, to bude běžet ještě pěknou chvíli, já to za chvíli stejně stopnu. Čili jak vidíte, v podstatě i tato malá elektronika je schopná teda řídit i poměrně velký stroj. V tuhle chvíli už je celkem jedno, jak tam výkonný tam bude vřeteno. Jak říkám, mám tady momentálně 1,5 kW, který si chci jakoby dát na moje CNCčko, na to moje velký. Takže jsem si tady zkoušel nějaké možnosti, jak je možný to tady rozchodit. A když už jsem to tady měl, tak říkám, otestuju to i s tou mojí elektronikou, čili funguje to perfektně. Takže já myslím, že OK. Samozřejmě ten měnič je potřeba nastavit. Je tam nějakých... Ten měnič má poměrně hodně parametrů, kterýma se nastavuje. Mám pocit, že jich tam je nějakých minimálně 150. Ale ve většině případů tam není potřeba to nějak měnit, ale je potřeba tam nastavit asi 10 parametrů, které se musí změnit.
Jinak ten měnič není schopný pracovat v podstatě s tímhletím motorem. Ale to si ukážeme asi pravděpodobně někdy příště, případně to dám spíš do diskuze, jak to poupravit. Jinak ještě co se týká tohohle měniče, je to samozřejmě z Číny. Ten měnič se dá pořídit asi za 15 stovek. Ten motor nevím, kolik stojí, ten bude dražší. Myslím si, že ten měnič je za 15 stovek. Prodávají dva typy, tenhle ten bílej. A pak prodávají ještě takový černý. Ten černý má z mýho pohledu jednu nevýhodu. On nedokáže řídit externí otáčky pomocí proudu. Já to teďko teda nedělám, teď ho řídím pomocí napětí, ale pokud by se tady dal jiný, tenhle ten převodník PWM, tenhle je PWM na napětí, ale existují převodníky PWM na proud, tak pomocí tohohle bílého měniče je možný ho řídit proudově. Což může být z hlediska nějakého rušení a nějakých těch věcí lepší volba. Jo, zvlášť u toho CNCčka. Ale jak říkám, já jsem to tady otestoval teďko s tím napěťovým řízením, funguje to v pohodě, čili pravděpodobně asi u toho zůstanu. Mám teda i ty moduly proudový a to je spíš takový opravdu, ty se používají hlavně v průmyslu, v těchto těch hobby zapojeních vystačíme s tím napěťovým. Ale jak říkám, tohle tento umí. U toho černého měniče, nevím to označení samozřejmě, ale oni Číňani prodávají furt to samý, bílou nebo černou krabičku, tak tam jsem to bohužel v těch nějakých prospektech nedohledal, že by to uměl. Tohle bílej to umí. No, tady se podíváme, dostane tak tomu dokonce manuál. To je až úplně s podivem, že něco takového existuje. Jo, tak tadyhle je možný to řídit buď to napěťově, anebo proudově. No, tady je vlastně proudově, to je přes to A1 je napěťově a tady je proudově. Tohle je nějaký externí multifunkční, jo, to je výstup. To je pro nějaký asi měřák nebo něco. Nějakou další externí signalizaci, ale řízení tady je buď to teda klasicky přes ten potenciometr, který je v tom panelu, anebo potom tady analogově buď to napětím nebo proudem. A dokonce umí 0 až 20 mA, anebo 4 až 20 mA, což je dost dobrý. V pomyslu se běžně používá 4 až 20 mA. Můžete si položit otázku, proč. Proč ne 0 až 20, ale proč se používá 4 až 20. Když je to tak blbý a blbě se to potom přepočítává. Ale má to svůj důvod a velmi opodstatněný. Tak jo, to je pro tohle video všechno. Jenom taková ukázka. Takže zase nějaký další ukázky. Třeba už tiskárny. A nebo ještě něčeho jiného. Se zase budu těšit, zatím se mějte a čau čau.